Ahoj, je možné, aby nám kromě televize lhaly také univerzity. No, ve skutečnosti mám dneska na mysli takovou už docela starší kauzu. Nicméně, představte si tohle. Píše se rok 2007 a na Pedagogické fakultě Univerzity Palackého v Olomouci probíhá dvouletý projekt za 9 milionů korun s názvem Centrum inovativního vzdělávání / rozšíření profesních kompetencí budoucích a stávajících učitelů pomocí 10 nových výukových modulů. V rámci tohoto projektu proběhla na Univerzitě Palackého přednáška astrologa Milana Gelnara s názvem Výchova dětí podle znamení. Vraťme se ale do současnosti. Celkem nedávno jsme totiž mohli vidět, co je pan astrolog Milan Gelnar zač, a to v diskuzi s redaktorem Technetu panem Pavlem Kasíkem na portálu iDnes.cz. Pokud patříte k lidem jako já, kteří cítí skutečnou fyzickou bolest ve chvíli, kdy ezoterici při svých blábolech použijou frázi kvantová fyzika, pak tohle video rychle vypněte, protože... Kvantová fyzika. Pravděpodobně už se k tomu dostávají lidi, jo? Ta už začne popírat newtonovskou fyziku. A ta říká, že vesmír je hologram. Jistě, jistě. Možná už brzy začne kvantová fyzika popírat newtonovskou fyziku. Mezitím se ale podívejme, co si pan Gelnar myslí o vědě. Jo, a to mě inspirovalo a říkal jsem si, tak když máme, protože věci to nedělají, jo? Věci nevezmou tu skutečnost a neanalyzují to. Oni prostě řeknou, že to je blbost a jdou od toho. No jasně, vědci neanalyzují skutečnost, nedělají žádné statistiky. Vědci jen pomocí přesných hodů a zametáním košťaty dostávají kamery do těch správných pozic. Ne, počka, to není věda, to je curling. Co teda dělá ta věda? Tak jsem si říkal, dobře, využiju síly internetu a dám na své stránky ankety, kdy budu dávat takové provokativní otázky. Třeba, které znamení podle vašich zkušeností je to nejpromiskuitnější nebo nejnebezpečnější a tak dále? Ne, on udělal na svých stránkách anketu. Tak tím nám to teda, nám omezeným skeptikům, fakt nám dal. Proti takovým datům už nelze nic namítat. Pane Gelnare, gratuluju, přesvědčil jste mě. A co takhle udělat anketu, který národ je podle vašich zkušeností nejmoudřejší a nejsilnější a dát ji třeba na stránky rádia Hlas Ruska? Které znamení je nejhodnější? To je úžasné. Raci plus 104% nahoru. Jo, když se podíváte na ty grafy, prostě úžasné. Které znamení nejhůře zvládá své emoce? Samozřejmě pan Kasík hned namítnul, že by bylo vhodnější použít metodu, která takováhle zkreslení vyloučí. Tohle to je třeba úžasné, jo? Podívejte se na to. Štíři. Vy jsou úžasné, jo? Já v tom vědě dáváte příznivcům astrologie, statistiku astrologii. To přece není statistika. Vy to, že nakreslíte graf, neznamená, že děláte vědu. Takhle bych to řekl. Já jsem nedělal vědu. Já jsem jenom si snažil zjistit, jestli tady je nějaká souvislost mezi tím, co lidi mají osobní zkušenost a tím, co říká věda. Věda říká, že to je blbost, to znamená 1/12% by měla, teda 1/12 hlasu by měla připadnout na jedno znamení. Je to tak? Mýlím se? Vy se mýlíte v tom, že vy jim dáváte otázku, která už je svým způsobem návodná. Vy to dáváte lidem, kteří jdou na vaše stránky. To znamená, můžete předpokládat, že mají zájem o astrologii. Vy byste musel dělat ten průzkum metodou, která tohle zkreslení vyloučí. No dobře, tak položím otázku, proč tohle to věda nedělá? Proč vykládá radši věci, které jako jsou nesmyslné? Dobrá otázka. Proč to věda nedělá? Zkusme zadat třeba do vyhledávače na stránkách Science Direct heslo astrologie, projít si přes 2000 nalezených vědeckých článků a zjistit, proč jen se ta zatracená věda tou chuděrkou astrologií vůbec nezabývá. Pravdou je, že najdeme zejména z druhé poloviny 20. století spoustu zajímavých studií, které zprvu potvrzovaly některé astrologické hypotézy. Tak například v roce 1978 vyšla v časopise Journal of Social Psychology studie, jejíž autoři byli Mayo White a asi jeden z nejslavnějších psychologů Hans Eysenck. Tato studie testovala hypotézu, že lidé narození v lichém znamení jsou extrovertní a vsudem introvertní. A to na vzorku více než 2000 lidí. A skutečně s pozitivními výsledky. Nicméně sám Eysenck později této studii vytýkal, že výzkumný vzorek byl sestaven pouze ze studentů astrologické školy a ze žadatelů o astrologický výklad, kteří na otázky typu jste odvážný a energický mohli odpovědět Ano, jsem přece beran.
Podobná studie z roku 1993 proto rozdělila nově testované osoby na ty, kteří mají astrologické znalosti, a na ty, kteří ne. No a ukázalo se, že testovaná astrologická hypotéza funguje pouze u první skupiny. Přesto je fascinující, jak takováhle blbost dokáže ovlivnit naše smýšlení nejen o lidech kolem nás, ale i o nás samotných. Asi nejbrutálnější studii, která ukázala v celé své kráse efekt podobných nesmyslných předsudků, provedl opět jeden velice slavný psycholog Robert Rosenthal. V jednom z pokusů požádal Rosenthal s kolegyní děti v 18 třídách základní školy, aby vyplnili test IQ. Poté ale vybrali naprosto náhodně některé z průměrných dětí a o těchto dětech řekli učitelům, že mají velký intelektuální potenciál. A čekali, co se bude dít. Krátce poté začali učitele uvádět, že tyto děti jsou více zvídavé a mají větší zájem o výuku než ostatní. A to se nakonec projevilo i v jejich prospěchu. Skutečný šok ale nastal o 8 měsíců později, když děti dělali IQ test znovu. Skupina dětí, o které původně prohlásili, že je nadprůměrná, se extrémně zlepšila. 80% z nich mělo o 10 a více bodů a 20% z téhle skupiny mělo dokonce o 30 a více bodů. Rosenthal naštěstí neoznačil žádného žáka jako podprůměrného. Bohužel děti v běžném životě takovéhle nálepky dostávají a ty z nich mohou potom toho podprůměrného žáka skutečně udělat. A teď si představte situaci, kdyby učitelé přistupovali k žákům podle jejich astrologického znamení. No, raději si místo toho ještě vychutnejme trochu toho kvantového ezoblábolení. Já možná trošku teďka hodně přeskočím, protože už se dostanu na konec. Kvantová fyzika. Pravděpodobně už se k tomu dostávají lidi, jo? Ta už začne popírat newtonovskou fyziku. A ta říká, že vesmír je hologram. Že veškeré informace, které jsou v jediné malé částičce, jsou obsaženy v celém vesmíru a celý vesmír je obsažen v té částičce. Jo? A o tom to je. Ty astrologové našli metodu, jak tady ten hologram jakoby číst, samozřejmě takovými prostředky, které měli jakoby v rukou, a ty se zdokonalujou. A my se nakonec dostáváme do stejné situace, kdy ti mistři duchovní, kteří sedí v těch někde jeskyních, jo, hovoří o takovém vesmíru a o paralelních vesmírech a tak dále. A kvantová fyzika dneska přichází s objevem. O kvantové fyzice určitě ještě bude mluvit. To je to samé, to se začíná propojit. Já bych teď dal prostor. Děkuji za sledování a přeju vám, abyste se ve škole nemuseli setkávat se semináři typu výchova dětí podle znamení, anebo tvořme si předsudky pomocí generátoru náhodných čísel a mějte se.